vole, fakt, že to jde jako dobře. Jako ven. Počkej. Ahoj párci, já vás zdravím u novýho Pip My Ride, já jsem Dan Hanuš a dneska vám ukážu, jak jsem se asi zbláznil, takže ukážeme si to hned. Koukejte, co jsem zase přivezl. Máme tady přední nárazník, zadní dveře na kombíka, palubovku, protože tam ta je špatná. Tady to je jakž takž dobrý, jako jo, taky na dvou dyn. I s košem koukám rovnou. Prostě na to mám asi štěstí. Tady máme i mlhovku, tady nějaká špatná, to nevadí. Tím se nebudeme zaobírat. A ještě jsem sehnal. To vám ukážu hnedka, já nevím, jestli to bude vidět, protože to budu muset přenastavit. Jinak tady máme tyhle vrata, tak už vám to může jakoby naznačit asi, jakým stylem se to bude udávat, protože já jsem teda jako... Aha, ono to nejde vidět. Protože jsem říkal na začátku, když jsem kupoval toho Passata, tak, že na to ani nešáhnu a budu s tím jenom jezdit, udělá se nějaká údržba a tohle. Ale zase, už jste si mohli všimnout v minulých videích, že už jsem jako si to začal ladit ke svojemu jakoby obrazu, takže máme tady chrom paket lišty. Jo, takže to už jsem sehnal, celý chrom paket. Ještě teda Hagusy nemám, ale tak to je takový oříšek, to sehnal, aby byly v dobrém stavu. Jinak tady máme dekor karbonovej, kompletní, úplně, takže to, na dvou dyn, že taky docela rare. Máme tady olej, který si ukážeme možná dneska, jestli to stihnu, ukážeme si termostat, tady. Tady je termostat. Takže to si vyměníme na Passatu, to si ukážem. Termostat jsem teda nikdy neměnil, takže to bude taková premiéra, budu se to učit i při tom videu, takže to bude trvat trošku díl možná. Nevadí. Od toho jsme tady, abychom se to naučili, že jo? No a bude se to vydávat takovým směrem asi, jakože z toho fakt udělám nějaký hezký auto zase, takže prostě jinak to nejde, no. Asi jsem nemocnej. Jsme se o tom bavili s přítelkyní, fakt jsem asi nemocnej. Kdo ví, takže pustíme se do práce, já to vyházím z auta, to, co jsem včera přivez, a najedeme si na nájezdy, sundáme si dekl motoru, a pustíme se do výměny jakoby termostatu, vole a takhle. Ještě vám ukážu teda, než tady to začne, jak se sundávají tapce. Je to úplně jednoduchý, držíte jenom na pár šroubech, tam se odsvákají ty vlastně tady ty dekory. Pod tím je pár šroubů, tuším dva nebo tři. No a pak to jenom vycvakáte, vytáhnete to a je to easy, to vám ukážu na videu. Protože interiér tam ten už je pryč, ten už se prodal, to bylo hnedka pryč za tu cenu, za kterou jsem to dával, takže tak. A jdem na to. Tak jo, takže termostat máme vyměněný. To samý jsme vypustili teda chladicí kapalinu. Ne úplně všechnu, protože něco zůstává jakoby ve vodní pumpě, že jo, to prostě, to by se muselo s rozvodama nebo tak. Nikdy jsem to teda nedělal, komplet takhle i výměnu tempomatu a to, co to kecám. Hodně vysoko míříš, hodně vysoko, hodně budeš někde. Toho ne, termostatu. No a doufám, že to bude dobrý, teď jsem to teda dolejval, ještě to půjdem projet, aby se to jakoby odzdušnilo.
Měla by se vlastně tady utopení, jakoby už to neklesá, takže dobrý. A tady utopení, tady to je ta vratná hadice, a tady jak je ta dírka, tak tam by se to mělo posunout a až by to začalo týct, tak by to bylo odzdušený, prej. To píšou v knížce Jak na to, což je užitečná knížka, že tam máte návody, jak si co udělat a tohle, kde můžou být třeba závady a takhle, což je užitečný. Ale mě bohužel, já když jsem dám tady tu svorku, tak nemůžu prostě zatáhnout tuhle tu hadici. Nejde mi prostě vytáhnout, nevím, takže to pojedu projet, uvidíme, co to udělá. Snad to jako neto, neuvaříme, to by bylo docela blbý. No a teďko bych se teda vrhnul, jestli povolím olejový filtr, který je tady, tak vyměníme olej ještě a dole vlastně vypustíme olej z vany, což je jednoduchý, to je jeden šroub. No a vyměníme filtr, nalejeme novej, dáme novej filtr a bude to. Ještě jsem teda vyměnil tady kabinovej neboli pilovej filtr, který byl totálně zadělaný, já jsem ho teda už zandal, on to můžu ukázat tady, že taky na to dost lidí kašle jako a ono se to pak třeba mleží to auto hodně a tak, takže takhle já vám to dám po porovnání, jak to jako asi nemá moc vypadat, no. A tohle není žádný uhlíkový, jo, že by to bylo tmavý, je to prostě úplně stejný filtr. Je to tady absolutně, je to tady úplně jednoduchý tady u toho auta, jenom se sundá tamhle ten dekl a to je všechno. U některých aut jako třeba Mondeo, třetí generace nebo nějaký, ty tuším, že dvojková oktávka to má tady pod kastlíkem. To Mondeo, jak jsem říkal, to je těžká pakárna, i možná nějaký Focus to má, má to pod brzdovým, teda pod plynovým pedálem, ten se musí vyndat. Nějak se mi to nepodařilo nikdy vyměnit a je to pěkná pakárna, zlaté jí VVčko. Tak jo kluci, máme teda termostat, kapalinu vyměněnou. K oleji jsem se bohužel nedostal, protože my tím povolovákem, co máme takový ten jednoduchý, co jsem koupil, tak tím bohužel nemůžu povolit jakoby tu vložku na ten filtr, nebo jak se tomu říká. Nemůžu prostě sundat olejový filtr, takže musím počkat do dalšího týdne, snad se nezlobíte. Ale vy to asi uvidíte tady v tom videu, takže já si to musím půjčit ten nástavec na to, abych to povolil mé ráčnou. To půjčím asi od kluků, protože to nechci ožvejkat, pak je to taková prasárna, možná by to nešlo ani povolit. Takže si to ukážeme v zápětí, hnedka, jak se mění olej, což asi většina z vás asi ví, nebo jako to není nic moc těžkýho. Jo a ještě se mi povedlo teda tu ovzdušňovací hadici stáhnout. Vytekla tam tudy voda, takže by to mělo být ozdušení, akorát teďko v topení ještě když takhle to, tak slyším jakoby vodu, což by asi úplně dělat nemělo, ale ten systém by se měl vlastně ozdušnit jakoby sám, pokud je všechno dobře. Takže uvidíme, budu to sledovat, delejvat, furt kapalinu, taková ta klasika. A hlavně jsem teda chtěl ještě poděkovat Ondrovi, přes kterýho mám všechny tady ty díly, jakoby oleje, filtry a takhle. Tak to mám přes něj jakoby za hodně dobrý ceny a ještě jednou díky moc a je to můj kamarád, takže jsem řekl, že mu minimálně udělám aspoň nějakou reklamu takhle ve videu. Dost je Děčína nebo takhle v severní Čechy, tak jakoby má super vyblbnutí na vlastně léto. Ale i v zimě jsme tam byli, teďko doufám, že to řeknu dobře, adrenalinparkdecin.cz, ale nejsem si jistý, když tak já vám to hodím dolů, mrkněte se o co jde, je to určitě zajímavý a jenom taková vsuvka prostě pro vás a je dobrý prostě podpořit kamaráda, takže tak, snad se nebudete zlobit. Tak jo, pár věcí, dlouho jsme se neviděli, pustíme se teda do výměny oleje a filtru. Plus filtru ještě jakoby vzduchovýho, který je tady, když se to tady oddělá všechno, tak tam se dostaneme na to. A jenom takovou vychytávku, tady ty klíče jsou absolutně napřed. A dal jsem si tam šmirgl papír, aby se to neprotáčelo, protože jak jsme minule se dozvěděli, tady to prostě někdo utáhl tak brutálně, že jsem musel jít za klukama, aby mi to trošičku povolili. Special jakoby přímo tady, jakoby to je takový tisíci hrám nebo něco takového, jak bych to nazval. A je to hlavně plastový, takže to klouže hrozně. A než aby jsme to strhli, protože na minulém plastu jsem to měl strhnutý, tak teda jsem to řešil takhle přes kluky, aby mi to povolili, já si to tady dotahuju. Nedotáhli to tolik, ale stejně tady tím klíčem, jakoby tím nějakým tím, tady tím prostě to nejde tím C-čkem vůbec povolit. Takže zkusíme to šmergl, tak aby to se to neprotáčelo a zkusíme to povolit, potom teda
výpustný šroub, ten najdem. Tady přímo, ono to nejde asi vidět, ale je tady, takhle. To asi jako docvakne každýmu, že jo. No ale ještě teda, co jsem chtěl říct, jako nevím. Nechám ještě teda udělat rozvody, protože tady ta vlastně ta kladka tady od servotý pumpy, mám dojem, že to je servopumpa, tak ta jakoby má takovou kmitací jakoby tu, takže to není úplně dobrý a nechám to stejně udělat, že vždycky, když byste koupili auto, tak byste měli udělat rozvody, protože vám může každej nakecat, že to dělal, že jo, a pak se vám to potká a je to jako špatný, takže tak, no a potom ještě něco jsem chtěl dělat. Jo, potom možná si ukážeme ještě, jak si dáme Egger ventil a vyčistíme ho. Možná ho pak zaslepím, já jsem to dělal teda u toho předchozího, zase si mykejme mikrofon, to nevadí. No, protože tady to celé je oblitý klasicky od oleje a je to bída. Tak, olej máme teda vyměněný, to bylo jednoduchý, akorát co je největší potíž vždycky, tak jak jsem říkal, povolit tohleto, vlastně tu, aby jsem vyměnil tu vložku, ten filtr. No, ale co mě překvapilo, tak vám ukážu tohle, jo. Tohle filtr, který tam byl, vypadá takhle, to má vypadat takhle. Znatelný rozdíl, docela tady ještě kousky jako nějakých živočichů. Což úplně jako není dobrý, no. Tohle je docela bída. Takže tenhle ten filter box, tady je pěkný bordel, vám to nevidíte, ale... No, že ten filter box vysajem, a aby to bylo pěkně čistý. A potom zkusíme tady teda ten Egger ventil sundat. A zkusíme ho vyčistit, to jsou tady šrouby, tady dole, tamhle vím, že se k němu blbě dostává. No, takže Egger ventil máme sundanej. Aha. Zjistil jsem, že tady je docela dost takovole. To samý tady v tom jakoby sáhnu. To nejde vidět. A gravel to moc čistý jako není, ale vyčistíme to. A vzhledem k tomu, že tam jakoby jde vidět ten volej, což není úplně dobrý. A tady dole takhle, pak od interkoleru jakoby ze spoda tady sundáme. Sundáme potom hadici a jestli schválně něco vyteče jako velký množství nebo ne, podle toho uvidíme co dál, no, protože jestli by vyteklo velký množství, tak to úplně dobrý není, každopádně i to, že tam je takhle málo, není to dobrý, no. Jinak vám to nemůžu moc natáčet tu práci, protože se mi vybila baterka v tom Xiaomi, takže bohužel, no, aspoň takhle vám budu dělat takovýhle suvíky. Takže Egger ventil máme teda vyčištěný, vypadá to takhle, co nejvíc to šlo, jsem to udělal. Lepší už to nebude.
Takže to tam jdem dát a uvidíme, no. Někdo by řekl, že toho zaslepit, já teda jako uvidím. Nejdřív to chci zkoušet, jestli bude fungovat tohleto, pak třeba za nějaký čas to sundám, když tak to zaslepím. Čus bambus, my jsme tady s Vojtou, který mi pomáhá vymontovat z auta palubovku a budeme ji měnit. Někteří ho třeba znáte, tady jste plic klučinu jednoho. A určitě budete znát tamhle to auto, ale ono teďko moc nejde vidět, no, jak je to udělané. Já jdu dát prohlídku trošku. Máme, jako měli jsme teda ty stejný kola. Ozeta, neboj. Měli jsme to jako stejný kola, i stejný brzdiče, víc, co měli vlastně. Byl bomba. No a má to jako vyšperkovaný, jo. Jako americký budíky. No to nejde vidět teda. No. Má to prostě hezký a americký jako vrata, jo. Už jako hezký koncovečka. Máš tam ještě ten blow off. Ty vole. Má vyšperkovaný prostě, no. Takže my se jdeme teda do toho pustit, ať tady nekecám, nezdržu a to. Uděláme to, no, nějak hezky. Takže kucí, nebudete věřit, co jsme tady našli. Našli jsme tady nějaký drogy. Normálně. Stříkačku, ty. Což jako nevím, jak se mám vyložit, ale bylo to tady dobře schovaný, jako. Takže asi mám nějaký peťácký auto. A to je asi nejspíš nějaký to ono. Nějaký insulín, protože to je k tomu. Insulín. To je ono. Brown. A prostě to bylo drogy, vole. Prostě drogy, no. Takže to pak musíme někam zlikvidovat. Už to valí. Můžu to odvrtat. Teď to tady poseru a... Počkej, to má na druhou stranu, ty vole. Ty vole, kamaráde, jak jsi to odvrtal, ty vole. Ale už. Je to dobré. Už to dokurvil. Jsem to zničil, ty vole, ale... No, takže připravím teda pasata na drifty, už to je jako... jasný. Vydáváme celý vnitřek, no a bude to závodňák. Budeš lepší jak Olex. Takže driftaři mají konkurenci, Krusty, Olek a tak. Prostě driftovacího pasata. Z kombíku. No, přesně tak, to ještě nikdo jako nedělal. Takže tak. Jinak palubka jde vyndat teda i bez vyndání volantu, protože volant nám jaksi nejde prostě vyndat, nebo volant. Spíš airbag, tam nejde vycvaknout, tam prostě není za co ho jakoby vzít, no. Takže jsme to museli vyřešit takhle jako prasácky, ale šlo to. Tak jo, šulibrci, máme teda palubku na místě. A ono to nejde moc vidět. No, takže to máme na místě takhle hezky. Myslím si, že se nám to povedlo. Akorát teda musím sehnat ještě kastlík, ten detail odsaď vidět docela dost. A tamhle ten spodní plas pod volant. A jinak, jako je to hodně dobré, si myslím. Že velké dík tady Vojtíkovi. Už tě mám zase světlýho úplně. Já jsem světlej. No, takže to ještě tady poslední úpravičky, ještě to vysajem. No, takže to by bylo teda všechno tady pro ten díl. Jestli se vám to líbilo, můžete dát like, samozřejmě, okomentovat to, co jsme třeba udělali špatně, co jsme dělali dobře. Jsme udělali něco dobře. Právě. A určitě budu rád, když to budete sdílet na Facebooku mezi své přátelé. Sledujte mě na Instagramu a těším se na vás příště u dalšího videa. Čau.